1,97. No normálně, že bude co chytali, tak jim přišel pomáhat a jako čím jim pomohl, že nás předjel, kámo, to nedává moc smysl. A nekrom, co tam poudělala. Proč jste nebo vás vyhodím z auta, jsem nasranej. Jsem málem z auta vyletěl, jakoby. Ne, ježišmarná, mě to tady hnedka naštve, musím to. Auto mám rozbitý, chápete to? Mě to vydrželo 10 minut opravený prostě. Jak to chodí, ty vole? Dobrý kolegové. Dobrý den. Dobré. Vy jste v tom Group 6 taky inženýři, koukám, co? Máte nějaký přání, nebo co, jako? Potřebujeme to opravit, no, šefe. Jasně, ale já jsem mechanik, není problém, pojďte, ne? Já jsem mechanik, pojďte. Jo, okej. Okay. Prosím, neříkám, abyste se potil, ať jdete, jo. To je typy. Se přestaňte i hned potit. Co s tím máte? No, vepředu to máme jako i štrejchlý trochu víc, no. Kolik vám to pacha? 220. No, 220 z kopce. Cuva. Ej. To je něco. Carlos, ahoj. Ten jsem tady ještě neviděl, tyjo. To je profesionální troller, taky, vole. Nechali jsme si dojíst, novos. Když ten větší dobu svý auto, tak mi taky. Dobrý, tak asi už nebudu ujíždět. Jo, tě. Vím, že asi. To asi mě doženete vždycky, no. Ale, přízle, otevřitě pokoste to. Čím? Vypadám jako pes, abych někoho kousal. Jsem koukal na to za... Co to RP? Jak v piči chladička? No tak to je. Tak. Jo, to se šli Fabio, nazdar. Jo, čau. Co ty si? Kde ty si? Tak já. Že kde ty pracuješ? Ve Vanilla tady. Jo. Aj, tak tady máme v piči chladič, moment. No, tam. Co to je za auto přesně tohleto? Co to je? Peugeot. Co mám na to říct, vole? Já nevím, co to za auto. Co nad 15? Co nad 15, kámo? Já nechápu, co... Za 11, jo? Dobrý. Hele, máme ten chodit za 11, officer. Chcete tady ten plešatý? Platí to sbor, takže mě to je úplně jedno. Jo, dobrý, Sergej, dovez nám to, jo, dovez nám kladič, dobrý. Jo, tak za chvilku, pardon, moucha, pardon. Ale už je tady. On to chce vždy zaplatit, no, nebudu mu to platit, jo, chápeš, to nejde, jako je. Ale tady ten olisalej officer, prosím vás, dejte mi to do kapsy, jo. Čus, Luky. Co vám mám dát do kapsy? Říkám, že to platí sbor, ne? Co je to? To musíte zažádat, ať vám to proplatil. No, to si musíte zažádat. Tohle to borci nefunguje. No, jakoby musíte mi to uhradit. Jo, dobře, takže vy mi chcete říct, že teda máme vám uhradit opravu vozu, jo? No, jasně. Dobrá, tedy. Tak a vyberte to odtosti, to jde hnedka banka. Ne, v klidu, urci, udějte se, uděláme to jednoduše. Za chvilku sem najedem, prohledáme vám auta, jakmile uvidíme něco nelegálního, tak vás tady seberem, takže... Já jsem zamknu dílnu, jakoby, ty olisala traska. Ej, umírem. Dál to potřebujete uhradit, nebo jak to vidíte teda? No, potřebuji to uhradit, jde na skladku. Koho je ten doč? Dobré, tak vy v tom případě nám zavřete takže nám v tom chvíli teda zavřete kapotu a my teda povalíme do vedlejšího servisu. Dobrý, já jsem se ptal a policajti to mají zdarma, ty opravy, no. Jo, je to mají tak, to zadarmo? Jo, já jsem se ptal, no, tady. Ale tak to sorry, jo, jakoby já jsem to nevěděl. Poděl. Nic se neděje. Já mu dám, já jsem už tady taky zpravoval tak třikrát dneska auto. Ale Fabio, vytáhni ten chladič do hezlo aspoň. Tady zíráš, vole, jak do lopaty. Ať já tu nerovím. Ty tu pracuješ. On je fakt, mě chtěl dát za opravu 9 000. Ale potřebujeme to schladit určitě, než aj na to, počkej. Je to za 9 000. Ale to bude mi prostě na to hodit si. To je na hovno celá. Se jim tu kurva sekla ruka.
No ne, no. Že jo. Kamo, reálně, pane, jako jasně, kolego. je to pode mě hladit, je to sranda, no, je to sice sranda. Ano, povídejte. Tom 36, no, no. Přijedete se dneska plně na výcvik. Pomalu pouští jako by studenou vodu. Se neplatu. V 8. 8. Snad to stihnu. Dobře. Pouští pomalu studenou, jo? Jo, pouštím to tu, klidu. No počkej, vole, tak jsme neskončili. On vám tak. To nepojede, jakoby. Wolfair, máš to tam. Do toho obětovat. Kudek šmelí, je to tak, je to stará tak šmelina. Tak skladě to, no. Tak. Dobrý. Mám to už vypnout, nebo? Jo, už to vypni, teče mi to dobo. Kotě. Pane šerife, pane, nahlásit nelegální skla. Tam, na tom Ferrari vzadu. Drž píču. Za tady to nahlášení ti tady dneska popravím, ty zmrde. Co jsi to řek? Přestaňte se, pánové, prosím vás, chovat, tady jsme tady. Se uklidni, jo. Až chlapa živí se jak mechanik. Cože? Já nevím, jak se živím, vole. Ty vole, to je fakt, vole, čere, tohle je smutný příběh. Ale tak nějaký mohl dát pan officer, ne? Tak příspěvek vždycky dávám. No, když má ty mokré boty celé. Ale... No? Pane mechanik, chcete líško 200 táců? Nejsem policajt, nezajímá mě to vůbec. Pane šerif. Jenom a problém je, že nemám rád lidi, co se nás snaží ojebat něčem. To tady hajnuje toho rukou. Takže to mlátit teď nebo? Ne, on se nesnažil, on to nevěděl. Hele, vy to nevěděl. Svému, jo? Vy ale sami, já jsem to nevěděl, já jenom nahlašuji něco špatný. Taky takhle nahlásím. Jo, tak zajďte na bezpůjčená, já si to tam na recepci. Jo. Tak. Hele, Viole Salej, omlouvám se, jo. Nic se neděje, v pohodě. Takže si to neberete nějak k srdci, já jsem to nevěděl, přece jsme tak trošku kolegové. V klidu. Já už si pryč, čere, vole. Já už si pryč. Nechtěl byste si někde nezávazně zašukat se mnou. Já spíš ženy. Šefe, nezlobte se. Já taky právě, já tak v klidu. Radku, může se v to projet v tom tom? Tam doču. No. Není problém. Dobré. Vole. Ale. No. Děkujte, jestli se tam něco náhodou nehýbe. Všechno je to v chillu, vypadá to dobře. A autům nerozumím, je to v klidu. Další kamera taková dobrá. Můžete jet. Díky moc. Naschle, děkujeme. Naschle. Jo, v klidu, naschle. Tak kapota je taková. Ale nějaké to dýško nebo něco, aspoň to dýšení v klobouku. Lice vám dal do kapsy. Jo, a tak se dal asi jako dva klacky to na zkoušku, ne? V pohodě, jeďte, já mu dám. Mějte se. Dobrý. Tak se mu v životě nejedu, vole, ani píču, vole, ti říkám, vole, to radši budu jezdit bez motoru, vole, i bez kola, vole, mi to úplně uprdela, jsem už tady už neuvidí nikdy, vole. To jsem v životě neslyšel, aby někdo chladil motor takhle. Já nevím, vole, jako reálně, kámo, ty vole, teď nemůžeš vychladit, vole, přece rozpálený motor, vole, když to popraská všechno, i to je hliní, kámo. Ano, jako asi, nejdivil bych se, kdyby nám vylečel tyhle z toho, z auta. Kámo, toho tam... Máte to v navigaci. Nemám, co jste dal něco jiného.